Tak určitě by měl být vzdělaný, měl by vždycky umět dodržet své slovo a měl by nějakým způsobem spojovat ten národ, aby se roztříšil do více skupin. Tak měl by být reprezentativní, protože je to osoba, která nějakým způsobem reprezentuje vlastně celý národ, všechny naše občany, dělá nám nějaký jakoby obrázek o nás ve světě. Pro něj měl by být čestný, protože to si myslím, že je hodnota, která nám docela chybí obecně jako lidem a on by to měl asi zastávat a ukazovat, že je to možný. A třetí. Asi si myslím, že by měl být jako neutrální v nějakých věcech. Měl by se snažit, aby ta politická situace nějakým způsobem se netýkala přímo jenom jeho. On by měl být ten, který říká, dobrý, vy mi řekněte svůj názor, vy mi řekněte svůj názor a pak to nějak dáme dohromady. Ale neměl by vyloženě zastávat jako jedno stanovisko a tím pádem potom vlastně rozpoutávat nějaký rozetř. Prezident by měl zastávat slušnost, pravdomluvnost a vzdělanost. V našem parlamentním systému by prezident republiky měl fungovat tak, jak ho opravňuje ústava. Měl by být za A reprezentativní, za B by měl být poslušný vůči vládě a ministerstvu zahraničních věcí a za třetí by měl být laskavý, měl by být schopen empaticky projednávat běžné problémy s lidmi. Slušnost, smířlivost a zodpovědnost. Já si myslím, že měl být moudrý a taky čestný se smyslem pro spravedlnost a taky trochu nějak vizionář, aby viděl prostě něco do budoucna, aby nám dokázal nevyloženě předpovědět, ale prostě vidět, co se může stát, když si prostě něco udělá. Čestný, spravedlivý a samozřejmě nějakým způsobem reprezentativní vůči zahraniční politice. Three values he should have are integrity, he should be diplomatic and he should be he should also be very intelligent. Určitě pravdu, důstojnost a měl by udržovat dostatek prostoru pro kvalitní dialog mezi lidmi. Morální kredit. Měl by být trošku jako ombudsman. Něco jako veřejný zastánce lidských práv. Měl by zastávat transparentnost, ať už svých plánů, tak vlastně toho, co se vůbec děje v té vládě, taky dbát na spokojenost lidu a měl by se taky zastávat toho, aby se neustále ten stát rozvíjel. Myslím si, že prezident by měl být schopen objektivnějšího pohledu. Samozřejmě objektivita absolutní není jakoby možná, ale měl by se umět vložit do více úhlů pohledu, měl by umět myslet zároveň i na budoucnost a samozřejmě nejenom na sebe, ale na ten lid a tak. Měl by mít fakt č***. Ne, ještě jednou prosím. Rozhodně by měl respektovat zákony vlády a co vláda ustanoví, ale pokud je to něco protiústavního, tak by měl právo zakročit. V parlamentní republice je hlavním orgánem výkonné moci vláda, to znamená, že prezident by podle mě měl mít takové ty reprezentativnější funkce, měl by zastupovat stát navenek. Myslím, že tak, jak je má nastavený teď, tak jsou tak nějak adekvátní. Myslím si, že takové, jak je dnes, samozřejmě mělo by to být někde v rovnováze. Neměl by mít absolutní moc, ale zároveň by ani neměl mít žádné pravomoci, že by měl nějakou jenom reprezentativní funkci nebo tak. Takže by to mělo být nějak v rovnováze, že by neměl samozřejmě mít to hlavní slovo, ale mělo by to být povázaný s něčím jiným ještě dalším. Za mě by to asi mohlo být plus minus stejné, ale mělo by to být dost velké na to, aby ho nemohli jednoduše přehlasovat, tím myslím jeho právo veta, protože tím pádem může mít nějaký pocit jako zbytečnosti, nebo může se zdát lidem, že je to jenom taková figurka, když se mu něco nelíbí a poslanci ho můžou jednoduše přehlasovat. No, vzhledem k výsledkům minulých voleb bych mu pravomoce neměnil. Naprosto minimální.
mám zásadní problém s tím, že je prezident republiky přímo volen. Dává to zhruba takový smysl, jako kdybychom si volili vlastní policisty. Prezident je úředník, je kapka oleje, která má dobře promazat kola státu. Ty možnosti prezidenta jsou jasně daný ústavou, že jo? Takže by je všechny měl vykonávat s co největším, nejlepším úmyslem a měl by myslet na voliče, který zastupuje a i na zbytek republiky, kterou rovněž zastupuje, ačkoliv si to mnozí možná nepřejou. Takže myslím si, že to pole působnosti, který je aktuální, tak si myslím, že je dostatečující, a to právo veta, možnost amnestie a zároveň podpisy zákonů. A myslím si, že by se to nemělo, nebo to pole působnosti, který aktuálně má, by se nemělo rozšiřovat, a myslím si, že je dostačující. Je nějakým spojníkem různých státních institucí při hledání nějakého kompromisu a i spojníkem mezi určitými zájmy různých občanů. Prostě být viděn a být zdravý, aby nás prostě mohl pořádně reprezentovat, případně nějak. Určitě nějaký slovo by měl mít, ale když je to parlamentní republika, tak přece jenom ne úplně to hlavní. Jak široké pole působnosti má prezident v parlamentní republice podle sebe mít? Chcete to v arech nebo v hektarech? Nebo například různé podpisy, ty podpisy těch Já s tím musím sesumírovat ty tři věci, které chci říct, a prostě ty řeknu. Rozpolcenost. Degradace. Stísněnost. Skepse. Intriky. Sranda. Chaos. Sen. Chaos. Nenaslouchání si. Ty smutek nějakým způsobem, ne? Čertovina. Nabité. Neblahý. Napínavý. Chaos. Je to zmatek. Legrace. Bída. Je naprostá nerovnováha, zmatek. To je veřejný, oh shit. Mám se dívat do kamery nebo na bar? Seď, jako nespojuju všechny diváky svým pohledem. Chtěl bych, aby si lidé víc navzájem jaksi poslechli, co si ten druhý myslí, pozorně. A nemusí to jako nutně tím měnit názor, ale díky tomu by vlastně zjistili, nebo bychom všichni zjistili, že často říkáme třeba to samé, akorát jinými slovy, anebo ty naše zájmy jsou dost často, když ne stejné, tak aspoň slučitelné. Běžte volit a zkuste si najít pokud možno co nejvíc informací ze všech zdrojů klidně, abyste si udělali svůj vlastní obrázek a hlavně se nezaměřujte jenom na jednu věc, ale zkuste se na to vidět s nějakým jako nadhledem. Message bych chtěl asi poslat takovou, aby si lidi uvědomili, co se tady u nás dělo před rokem 89 a jakým směrem bychom se měli ubírat do budoucna. Myslete i na nás, co ještě volet nemůžou, a myslete na budoucnost. I would say vote for someone who you can who you think has your future in mind, because if the person is like 60 years old, they're going to be dead in 10 years, so you should vote for someone who's actually going to have to deal with the future. And people who are, I think that people who are above the age of 60, they really don't understand the current generation, nor do they give a shit. So they probably won't even see the effects of their political policies during their lifetime, because they will die soon, so. Až budete volit, tak volte, aby to bylo dobré pro vás, ale taky hlavně volte, aby to bylo dobré pro nás všechny. Aby na to nikdo nezapomněl a fakt těm volbám přišel a volil podle srdíčka. Asi to, že dost bylo nečinnosti a chtělo by to zase nějakou aktivitu lidu, abychom se spojili nebo abychom prostě konali, začali konat. Protože ano, přemýšlet je krásné, ale když se pak nic ve skutečnosti v realitě neudělá, tak se nic nezmění. Myslete hlavou. No, nenechte to být a 5 let je dlouhá doba, takže určitě k těm volbám přijďte a nenechte to na ostatních, protože každý hlas se počítá. Vzbuďme se.
zbuďme se, probuďme se, začneme něco dělat společně. Společně, rozhodně společně, aby jsme nebyli na dva tábory, s tím nějak to sdělit, protože jak jsem nedávno četl takovej bonmot, tak bylo to milý Drahoši a drahý Miloši a byl bych rád, aby to bylo prostě nějakým způsobem, aby se to rozhodlo, aby ten silnější prostě vyhrál. Hotovo. Že ať se nám to líbí nebo ne, tak ten hlas není jenom náš. Vzhledem k tomu, že v tady té republice žije 10 milionů občanů a každý z tady těch občanů má nějaký svý problémy a některý z nich jsou slyšet víc a některý míň, tak musíme myslet na všechny z nich a musíme jednat co nejvíc vstřícně, rozumně a srdcem. Pojďme volit, ať v co největším počtu rozhodneme o tom, kam naše republika bude směřovat a ať jsou tedy výsledky voleb skutečně relevantní. Šnek dokáže spát i 3 roky, když se mu chce. A chce se mu docela často. Nechci mít za prezidenta Šneka. Za iniciativu o lidech lidem bychom vám chtěli poděkovat. A to za to, že jsme mohli pracovat s tolika inspirativníma lidma. A hlavně, že ty lidi byli každý úplně jiný a myslíme si, že měli jako co říct. No a za to, že se nebáli říct, co si myslejí. Tak se taky nebojte říct, co si myslíte a přijďte volit. Protože to je super, volit. Důležitý.